Hi a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Halo The Master Chief Collection se třetího Halo a jsme v předposlední misi, kterou z hloubi duše nesnáším a jmenuje se Cortana. Jdeme totiž vyzvodit naší malou modrou kamarádku, která padla na konci minulého dílu Halo do zajetí a my ji tak prostě musíme dostat zpátky, aby nám pomohla odpálit tohle zařízení a hlavně my nenecháváme naše kamarády na pospas. Fuj, do něčeho nám Chief šlápnul. Fujky, fujky. Tak, a my jdeme teda tohletou hnusně prolezlou High Charity až vlastně k našemu hlavnímu nepříteli, kterým není nikdo jiný než Gravemind, se kterým se samozřejmě neutkáme, protože by to byl trošku nerovný souboj, ale řekněme, že dojdeme až k němu, nebo spíš k němu hodně blízko. Ani nevstávaj, ani se nesnaž. Tuhle misi se pokusím proběhnout, protože je to podle mě úplně ten nejlepší způsob, jaký hrát, jako běžet de facto celou dobu. Protože když toto, tak to je prostě katastrofa. Fakticky obrovská katastrofa. Když se to snažíte jít postupně, tak tam umíráte hodně často a další opravdu velmi nepříjemné věci. Tak tyhle ty halušky, co máme, se budou hodně často opakovat, protože tady budeme v dost velkým konfliktu jak s Gravemindem, tak právě s Cortanou, která samozřejmě je v naší hlavě jenom jako vzpomínka. Tak běžíme a vražíme jen to nejnutnější. No. Teď jsem byl zavražděn tím s chlapíkem s mečem, což je blbý, když vás takhle blbě trefí. A měl bych zapomínat házet granáty, to je asi základ. Vidíte, snažím se bojovat a je to úplně k ničemu, protože stejně zařu. Asi teda. Sem. A šup za ten. Tak, dostaneme další tuhletu zprávu od Graveminda. A zároveň se nám objeví checkpoint, aspoň myslím, že by se měl objevit, protože... A protože si to tak pamatuju. Ano, tady jeden zápalný granát. Dobrý, dostali jsme i checkpoint. Já na to mám, já si vyskočím. Slyšíme zase Cortanu. Zase do toho nám promluví Gravemind. Takže se tady opravdu střídají oba dva extrémy. A něco vyzkouším. Tak. Mírně jsem zvednul hlasitost mýho hlasu. Snad to bude lepší. Uvidíme. Já jak mám nový mikrák, tak prostě se s tím ještě učím pořádně a nevím. Hlavně s tou střihovou konzoli je to takový divný. Sváž se. A jo, furt. Tak, meč. Tak, super, díky. Meč je takový super, protože ten one shot, one kill prostě. Nemusíte se s ničím zdržovat a ono to hned vraždí. Teď jenom otázka, kudy mám jít. To je taková klasická otázka v této části, protože nikdy to nevím. Nikdy si nejsem úplně jistý, jestli jdu správně. A vždycky to nějak to náhodou dopadne, takže jdu blbě. Tak, teď to náhodou dopadlo, takže jdu dobře. Nice, dobře Rohlík. No a rád tyhle malý výbušňáky. Taky dost otravný, takže myslím, že musím jít tudy. Tudy. Dobře, teď se šel blbě.
Tady bych to mohl vyřešit po vetřelcovsku. Vzít si klamenomet. Proč já mám s tohle chodbou spojený nějaký řešení? Možná mýho řešení s klamenometem, ale tak to je vedlejší. Tak, teď se dostáváme do téhle části, která je teda dost jako... nemám ji rád. Což jako je opravdu dost častá věta v téhle misi, pokud jste si všimli. Tohle je ta část, kterou nemám rád. Protože tady jsou tyhle vedlejší chodbičky, kde se člověk prostě může skrejt. A mně se líbí, že i ten meč vás posune jako rychleji kupředu. Jako byste měli nějaký trysky nebo něco takového. A tím, jak se dostanete rychleji dopředu, tak se můžete vyhnout velké části nepřátel, když se zamíříte na toho dobrýho. Tak můžete celou skupinku vlastně přeletět, což je docela fajn. A řekl bych, že to je docela funkční způsob útěku. Tak, tohle je ta část, kterou nesnáším, ve kterých vždycky zařvu. Aha, tohle mě nevynese nahoru. Protože tady musíte jít vlastně o patro vejš. Asi o dvě patra vejš. Ještě granátů máme víc. Tak tohle je cesta dolů, co se nepletu. Kam se mám dostat? Kam se mám dostat? Někam tamhle nahoru. Takhle, tudy. Takhle. Semhle. Tady vždycky zabloudím, to je můj úděl, tady zabloudím. Tak, hurá. Ani to nebylo tak hrozný. Jo, chlape. Dobrá. Přeskočit. Projít nějakou tou membránou, říkáme tomu membrána. A pokračovat dále ke Cortaně. Tak dneska mám v plánu teda dokončit Halo, jo? Takže se můžete těšit i na poslední misi, protože tady opravdu asi nestrávíme déle jak 15 minut, myslím. No, teď jsme v 8 minutě a jsme zhruba v půlce. Navíc jak půlce. Tady jsme si našli nějaký kostičky, ty byly docela příjemný vidět. A dobrý, jsme dále jak půlce. Tohleto. Tohle vyřešíme rychle. Tak pojďte. Ale jinak tohle je místo, kde umírám nejčastěji. Protože se to snažím dělat rychle. Tak se to snažím dělat rychle, tak jsem prostě nepořádnej. A tím pádem umírám. Tak, kde jste? Kde se to zapíná, kurník? Tady ne. Z ního nevidím. Budeme... Jo, vlastně tady, to ještě není ono. Ještě nejsme v tu chvíli, jasný. To předbíhám. To až za chviličku. Musíme si dojít pro Cortanu. Jasně. Teďkon teprve si jdeme pro Cortanu. A potom až... pardon. Až potom, když vlastně půjdeme... s Cortanou už zase v naší hlavě půjdeme ničit celou High Charity, tím, že ji vyhodíme do luftu. Tak, jasný. Rohlíku jsi vzpomněl. Rohlíčku. Teď, jak se blížíme prostě k té Cortaně, tak tyhle otravné animace prostě budou se zhušťovat. Teď mi to mírně připomnělo Half-Life 2. Tak. Tady už je Cortana. Bčko, Bčko, Bčko. A je to, Cortana je u nás. Zpátky. A je to, Pat a Mat. Našel jsi mě. Tak, našli jsme Cortanu, což je fajn. Můžeme se tady alespoň... Zase máme si s kým pokecat, když už budeme v té hlavně úplně jinak sami. Což je dobře. A...
Ona je samozřejmě trošku zdrcená tím, co prožila na High Charity. Já se jí vůbec nedivím, jako s takovým uchylákem, jako je Gravemind. Jako podívejte se, co má za potřebu si kolem sebe vytvářet. Já bych byl smutnej taky a zdrcený ještě víc. Možná. Tak. A jdeme na to. Máš to zboží pro mě? Tak. Super, má ho u sebe, takže ho můžeme použít při zničení toho prstence, který se nám tam vlastně postavil jako jeho náhrada, protože my ho tím pádem můžeme použít. Super. Vzhledem k tomu, že to je náhrada, tak ho můžeme použít jako náhradu, chápete to? Chápete mé myšlenkové pochody, doufám. Tak, jen drž svou hlavu dole. Teď jsme tu dva. Hezky řečeno. Tak. Můžeme teda běžet, zničit Graveminda a s tím i vlastně hlavu potopy. Vidíte, trošku se rozčiluje, že se mu ukradl jeho oblíbenou modrou paní. Hold, Cortana je oblíbená, na každý party si najde někoho. Ba. Cortana je moje a vždycky byla ty šmejde jeden z musáků, zelený, ošklivej, smrdíš. Tyjo, představte si, jak to tam musí smrdět. Tyjo. To je jistý. Čau. Jsi to brokuní, běž pryč. No jasný, no. Už je tady Smrtfest. Smrtfest 2015. Tak. Protože tady to opravdu já neumím. Musíme to vzít brokovnici, třeba to bude líp. To si vezmeme meč nové. To si děláte srandu. No tak to je výborný, no. To je úplně nejvíc výborný. To seš. Hele, otevřete se, nemá na to týden. Tak, jeden. Druhý. Je to druhé. Tam hodí nějak opatrně do třetí. No. Tam je to třetí nebo bufne nebo ne? Vypadá to, že jo. Wow! Co nevyhodil tak dlouho? A nemám granáty. Tudy ne. Tak, teď musíme zdrhnout, protože logicky ta loď asi příliš dlouho stabilní nevydrží, protože prostě no, zničili jsme jí jádro, no. A to jako nemám jít tudy? Okidoki. Já půjdu teda jinudy, no. Třeba tudy? Ne. To je to něco, není. Ale tady nic není? Nebo jo? Jaká díra ve zdi? Jo, tady, hele. Díra dolů. Okidoki. Teď kudy? Asi tudy. Tak když jste šikovný, můžete to vzít úplně vrchem, že? Přeskáčete nahoře. Ale to se mi nikdy moc nevedlo, takže to ani nedělám. Takový frajery. Takový frajeřinky já už nejsem stavěný. Jasně, zase jsem se tady zasek to. Tak když už jsme tady, tak mám mohl předvíst ten plamenomet, který vám teda nepřevedu, protože už tady není. Au. Za blbost si platí, takže jsem tady zařval zase. Tak, cože, děláte si srandu, celý to zopakovat? Ne. Jako, když jsem dostal se do TT, tak by mi to mělo dát aspoň tu svobodu toho
you need to buy some time. This reactor, start a chain reaction. Destroy high charity. Ne, nemůžu, protože tam výváři tady opravdu velmi inteligentní. Dobrý, teď jsem ještě z toho spadnul. Ach jo, já si říkal, že to tady uvidíme hodněkrát. Já to cítil v kostech od začátku. Dobře, tak možná tady strávíme těch minut 20, no ne 15. Jenom kvůli mým blbosti. Dobře, tu máš mečem, no. Tu máš taky mečem. Máš mečem. Jo, fuck. Jste nějaký nesmrtelný zase. Tak teď je tady někdo ten svou karabinkou. Pojď sem. Tak jo, dobrý. Jdeme teda. Pusti tohle. Oh, máme ten svou karabinkou, fajn. Mimo, to se mimo. Když do vás mlátí nebo střílejí, házejí se granáty na přesno přes všechny blbě, to si řekněme na rovinu. Tak, tam hodíme tenhle granát a umřem. Dobrý, tak to můžeme projít znovu a lépe, no. Aspoň. Nějak epičtěji teda. Start a chain reaction. Destroy high charity. Cesty sto brokovnici. A. Počkat zase, než se to celý otevře. Tak, tady jeden. Dva. Tři. Takhle schováme, pokud se neotevřu dveře. On se nedozbil tamhle ten, děláte si srandu, ne? Tam byl ten granát zhozený perfektně. Už? No. Díky. Pryč! Tak, takže si mi otevří teda tyhle dveře. Čau, chlape. A žádný checkpoint, zase. Tohle je prostě blbý. Tohle bylo blbější. Super, a já jsem tady zahnaný do rohu. Poslova do písmene to nikdy nevyští nic dobrýho, protože jste zahnaný do rohu. Je to takový pro vás dost jako nevýhodný. To zahnaný v rohu. Jsem si brokárnu. Dobrý, checkpoint. Nice. Nice. Můžeme teda bez obav trošičku, jsme se teda posunuli aspoň. Protože už nebudeme muset celý obíhat. To obíhneme jenom takhle. Tady jsme jim pobíhali trošku po hlavách, což bylo docela vtipný. Není už pravda. Proto mám spojené řešení s touhle chodbou, protože tady je. Kde jste? Oni přes ten štít se nemůžou chvilku dostat, jo, takže tím je takhle hezky zbrzdíte. Když ho dáte do nějaký té úzké chodbičky. Tak, teď jsme kde? Jsme tady.
je to chvilku zamyšlení nad tím, kam mám jít. Neumři, neumři! Umřel. No naštěstí checkpoint jsme měli před chviličkou, takže by to nemělo nás stát nějak extra moc času. No já nemám granát, to už pěkně napadá. A měl jsem ani nabitou brokovnici, což ještě víc na houby. Protože to jednoduše znamenalo, že jsem prostě v kýblu. Tak, pokračujeme dál. Teď by se mi hodila ta... ten štít zase. Proto jich je tady to... Dneska nás čeká teda ještě mise... mise... Halo se to jmenuje? Nebo tak nějak. Prostě budeme... půjdeme do té poslední mise dnešním, ještě dneska. Tak, trvalo nám to celý 18 minut 53, takže jsem se netrefil o 3 minuty. Celkový skóre 4,5 tisíce. A to, že jsem nebojoval, celkem slušný. Tak. Tak jo, tak to by šlo. Já si teď na chvilku zase odmlčím a do mise Halo se půjdeme podívat zase za chvilku a já přeskočím, víte, ty nahrávací obrazovky a takhle, abyste to měli vlastně nerušený zážitek. Konečivá hája na zdar, já jsem... Co blbnu? Vlastně to nahráváme hned to. Každopádně vítám vás teda u pokračování, jsem zpátky a jsme u mise Halo, což je poslední mise Halo 3. A tu bych rád teda dneska ještě dokončil. A tím pádem bychom se teda za 2 týdny... No, za 2 týdny mohli... Ani ne za 2 týdny, prostě přes příští čtvrtek bychom se mohli pustit do Halo 4, kterou bychom taky museli vzít trošku asi zrychleným řízení. Ale to myslím, že nevadí vůbec nikomu. Je to z toho důvodu, že chci stihnout premiéru Halo 5. A druhá věc je ta, že chci co možná nejlépe a nejrychleji. No a ještě je tam vlastně ten community week, takže tam je ten problém, že musíme ještě takhle zrychlit. Takže proto jdeme vlastně dneska dokončit Halo 3. Pojedeme zrychleně ještě Halo 4. Tak. Zůstal nám meč a brokovnice, což je pozitivní. Meč je skoro vybitej, na 46%. Brokovnice je na tom zhruba obdobně. Ale dneska, jako v téhle misi, budeme hlavně bojovat zase proti potopákům. To bude náš hlavní prim. A jsme v téhle zasněžené části, což je docela vtipný. No super, teď jsem zase omylem vystřelil, takže... Tam mám jenom krásnou nějakou 16 nábojů. Ale to... Tak hol to bývá, no. Tak tamhle tudy se můžete někam dostat, ale... To už jsem ukazoval minule, to nebudu se opakovat zbytečně. Tak, pokračuji teda dál. No a teď to přijde, jo. Nejbrutálnější část Halo 3. Bacha na toho borca, to nemá raketomet. To já bych tu dal za ten... Musíme se dostat do té věže samozřejmě.
Což tam jsou opět dva přístupy. Jeden, běžíte, což vám síly stačí. Druhý, ten běžecký způsob je fajn v tom, že to máte rychle za sebou. Ten bojový způsob je dobrý v tom, že získáte hodně checkpointů. Wow, těch tady je. Ale je totiž dobrý na jednu ránu kladiva jich sundat vždycky co nejvíc. Tady horem. Aby dal za nějaký štít. Nějaký overshield, tam něco takovýho. Bohužel můj... Tahle ten už je na tom dost bledě. Ale kladívko milovaný. Ty brdo, těch tady je, vidíte to, to je prostě palovaný pistol. Vás prostě zahrnou a vy nemáte ani, proč mi to nepočítá zase body, vy nemáte sebe menší šanci a pak je tady prostě tahle ta super mega blbá věc, která je to, že prostě ty checkpointy no, ty jsou tady úplně strašně nastavený. Protože opravdu jako někdo, kdo tady navrhoval ty místa, ty checkpointy, tak ten evidentně chlastal, jako. To si řekněme na rovinu. Tak mám tady nábor k tomu. Takže tam se mi nabíjí raketomet se dvěma nábojema, tam se bude stačit tohle. Tohle má 9. Rychlopalný granát a tenhle ten, bazooka. Ten zase můžu. Možná ne. Tak pojďte, jen si poběžte. Vrchní pater pro smrt. Šmejí. Tak pojďte. Dopočítá ty multikily, a jenom bych věděl. Tak, nám přišel na pomoci nějaký sentinel. Což je fajn. Tady je. Nějaký ten sentinel přišel. A vrchovnice. Když si to udělá dobře, tak ono to dokáže na sebe celkem pěkně navazovat. Wow, kolik se vás tam zjevilo zničovat za mnou. Arbitre, kupředu, neflákám se. Mám jeden náboj v brokovnici, tím bych si mohl krát tak možná prohnat hlavu, ale to je tak všecko. Tak. Teď to zase poseskakuje dolů. Štěstí trošku víc než... Takže by asi potřebovali chlapci. Super. Já mám taky prázdno. Jo, nám vlastně pomáhá teďko ještě se spartianským laserem chlapík nahoře, no. John C. Tak granát se dostává přímo na to. Yo, face, goddammit! Checkpoint, prosím! Checkpoint, Charlie! Jo, teďkon přijde ta nejhorší věc, prostě bránit dveře, dokud prostě se neotevřou, no. Což je teda peklo. Máte pomoc tady těch věžiček, který jsem si tady já rozestavil. Ale arbitr, uhni ty, tu polní.
Máme checkpoint, aspoň něco, ale teď přijde prostě ty vlny nepřátel. Tady asi dostali nápad, že by mohli udělat firefight. Nápad to byl dobrý, akorát zrovna proti potopákům je to dost jako těžké. Tak naštěstí pomáhají Sentinelové, pomáhá tamhle Johnson s tím. Ten si musíme dávat bacha na ty věžičky, no. Ty jsou tady docela základní asistence. A můžete si s nima prostě normálně i nějakým způsobem posouvat, takže do nich tak ťuknete. Další checkpoint. A jako ono je, ale oni jsou i docela křehký, jo, takže se bacha, ať tě nevysunete moc, aby potom k ním potopáci neměli velmi snadný přístup. Vy si držíte za nima, tak jste měli celkem v pohodě. Celkem v pohodě. Čásek. To by ležet nám jednu zničili, ale to už bychom měli dát. Slavná poslední slova před smrtí, to už bychom měli dát. Tak. A je to. Snad teda. A by se měl zjevit zase za chvilku Johnson. Tady by nám měl prohlásit nějaký... věty. Nějaký slova podpory. Tak. Hotovo. Jdeme. Oho! Tak jo, tak tahle část šla celkem dobře, pokud si pamatuju jak minule, jsem se jenom z téhle jako části somáril nějakou půl hodinu. Teď jsem to zvládl za nějakých, já nevím, 30 minut, ne, 10 minut. 10 minut to zhruba trvalo, než jsem se dostal sem, což je naprosto výborný. Protože to netrvalo aspoň tak dlouho. Teď který dveře to budou? Asi tyhle, řekl bych. Tak tím dokončíme teda Halo 3. Hurá, hurá. Myslím, že tyhle dveře. Tak teď nás čeká takový velmi zajímavý boss fight. Takový, řekl bych, krátký boss fight. Ale přesto boss fight. A pak úprk z celého prstence, než vybouchne zase. Jak bývá v Halo docela dobrým zvykem. A ten zvyk mě zkrátka jednoduše prostě baví. Tak, Johnson dostal Cortanu, aby ji nainstaloval do místního počítače. Přilítává pan Michuda, který mu se nebude líbit, co s tím Halo se snažíme opět províst. Jo, chceme zase vyhodit do luftu. Konec konců, komu by se líbilo, kdyby někdo opakovaně vyhodil jeho hlavní pracovní náplň do vzduchu a vlastně i jeho smysl života s tím. Prostě Michuda má být právo trošičku naštvaný. Vůbec se mu nedivím. Tak. Furt mi vypadává sluchátko. Takže Michuda se rozhodl sundat toho Johnsona, který na sobě bohužel neměl brnění. Takže to blbě dopadlo. Teď to schytal i arbitr, chudák. Tak. Tak. Vidíte to? Naštvaný Michuda, no. To potřebuji dostat. Musíme ho zabít, jako to... To vám asi došlo, že to asi neuděláme tak, že se s ním pokecáme. Kecací minihrou se k němu asi, se k tomu asi to. Já mu potřebuji ale vyhnat. On se mě snaží vystrčit. Tak, teď po něm vystřelil Johnson ze spartianskýho laseru. Dobrá rána, chlape. Kick his ass. Kick his ass, pěkně řečeno. Hej, Michuda. Michuda. Většinou se schováváš přede mnou. Tak jedna rána. Naštěstí se Michuda příliš nehybe. Protože s partianským laserem trefit něco, co se hýbá, je prostě naprostý peklo. Tak,
Teď bychom měli být konečně schopný dokončit misi a odpálit tutu. Jo, měl na sobě nějakou zbroj, ale nic moc teda. Takovou tu klasickou vojenskou. Tak. Další smutný příběh Halo na trojky. Kromě Mirandy Keys umře zde na prstenci. I, no vlastně Miranda umřela tam na té Arše, ale tady umře i Johnson. Takže vidíte, že Halo se v posledním díle nebálo zabít i některý ze svých důležitých postav, který vlastně dali v předchozích dílech. Respektive Mirandu dali až v tomhle díle, Johnsona až v druhým. Respektive pokud si nebudeme brát to, že na Legendary se tam objímali s Covenantem. Zkrátka jednoduše je to série, která se nebojí zabíjet hlavní hrdiny. Proto bude velmi zajímavý sledovat Halo 5, jak to nakonec s tím soubojem Chiefa a Loka dopadne. A respektive, který postavy se udržejí a který umřou a tak dál. Opravdu jsem na to velmi zvědavý. A nás teda teďkon čeká až už jenom úprk odsud. Tak, Halo se začíná rozpadat. Vypálení v nehotovém Halo asi nebylo v návodu k použití. The way the world ends, pěkně řečeno. Tak, this is the way the world ends. Tak, teď myslím, že na cestě ven potkáme nějaký další nepřátelé. Teď který dveře? Tamhle ty. Vždycky si to spletu, vždycky jsou to ty druhý. Wow! Zajímavý je, že nemám ten spartianský laser, ten by se mi docela hodil. Oh, ti potapáci, jak se vrhli na toho arbitra, to bylo docela vtipný. Tak, my teď poběžíme k Johnsonu Warthogu. A z toho Warthogu potom poběžíme dál. Mně se líbí, jak se tady dostal ten kousek, ale hned zase zamrzl, aby nám tady vznikl pěkný mostíček. Dobrý, žádná velká chyba se nestala, jenom jsem prostě tady zapad. To se stává. Tak teď po nás pali i sentinelové. Což není příjemný samozřejmě. Ale je to lepší než prostě... Před chvíli, jak jsme byli v té masivní a neutuchající prostě záplavě potopáků. Tyhle jsou otravný hlavně na štíty, no, to je pravda. Kdyby se mi hodil granát, to nedostanu. Logicky. No, dostanu až když... A se to rozbíjí? V předchozím díle se to dalo rozbít. Prostě běžíme, kašleme na to. Potřebuji se dostat k tomu. Tak, umři. Protože tyhle ty výbušňáci, to jsou prostě to nejhorší, co v Halo je. Tyjo. Teď by se mi hodil ten granát hodit, protože teď tam zase se něco vyrojí. A škoda, že se nepočítají tyhle malinký houbičky za killy, protože to by bylo potom úplně hustý, jako to množství. Tak, arbiter, střelec, já řidič. A můžeme se vydat na nejepičtější jízdu v Halo, prostě řekl bych vůbec, nebo doteď aspoň. Všude se bude rozpadat to Halo a my pojedeme prostě po nestabilní cestě a mezi tím po nás budou střílet sentinelové a potopáci tam budou úplně všude a tak dál. Tady na ten prstenec se nestihli dostat ani kovíci, hlupáci, chudáci. A je to prostě všechno, jak kolem vás vybuchuje, to je prostě ultra mega epic. Tak, to je jako, abych nesloupnul do nějaký džuzny, protože i to se může stát. A nebudu vám lhát, stává se to, dokonce se to stalo i minule, když jsem hrál jako v Let's Play a konec Halo 4, tak se mi to tuším stalo. Tady se vyhnout těmhle těm explodujícím, protože to jsou fakt strašný šmejdi. Jediná věc, co tady chybí, je ten čas. Vytíkající. Ale
místo toho času máte tady prostě fakticky epickou hudbu, která se postará o to, že jste namotivovaný, možná až trošičku přemotivovaný, se z tohohle prstence dostat co nejrychleji. No, takže si tady takhle jedeme Warthogem a bíráme přitom nějaký další skóre, nějaký slabší skóre, ale co lepší než hrát ten dolka. Pachajru! A hezky mírně korigovat, mírný korekce. A... Wahoo! Nej nad pořádný výbuch. Jsme si ťukli. Wow, pěkně synchronizovaná trefa raketou, respektive tím granátem, jejich kvenanským, hlusným, brudským. Další skok. Sentinelové nepřestávají dorážet na náš maličký Warthog. Ale my se nedáme, my se neschováme, my se neskloníme. Tak. Nikdy se nevzdej, nikdy neustupuj. Tak, jeď. Tak teď kam máme to? Tudy, tudy. Tam jak byl zvednutý ten plát, tak jsem vůbec absolutně neměl tucha. Neviděl jsem. Tak, teď kam kudy. Aha, protože nerad bych opravdu spadnu tady v ten moment. Epic. Díky fyzikálnímu modelu jsme se dokázali zastavit na místě. Seems like it. Tak teď jsem najel na toho blbýho vybuchujícího šmejda. To je dost blbý, protože on vás může úplně s klidem převrátit a když vás v téhle chvíli převrátí, tak věřte, že to není vůbec nic dobrýho. Další výbuchy, další část, další nějaká hala nás čeká. My jsme nabrali konečně pořádnou rychlost. Aspoň tak mi to přijde. Vzbudilo se prasátko, asi jeho budí jak řvu. Takže si uvěděl, do prkěný ohrady, tak tohle bylo, tohle bylo teda hodně dobrý od toho Sentinela, ten se trefil pěkně. Dobrý, tam není tam mezera, už jsem se bál, že jako propadnu do toho mezeru, to bylo hodně blbý. Naštěstí ne. Tak, můžeme celkem v poklidu dál. Sbíráme celkem slušný skóre. Není to jako nějaká extra halus, ale lepší než drátem do oka. Lepší než drátem do oka to je, veřte mi, zkusil jsem to jednou a už bych to nechtěl. Jako naštěstí zůstalo na místě, nejsem jak Nick Fury, ale řeknu vám, jako bolel to, že bych asi možná o to rok okračí přišel. Bylo to fakt nepředstavitelný. Středit se na to řízení toho Warthoga. Když to tady exploduje takovýmhle hnusným způsobem. To je opravdu zajímavé. Fá, za kašiho limonáda, tyjo. Přesně tohle, když se stane, tak jste víte kde. A všimněte si, při jakým skore jsem umřel. 3-4-4-3. Náhoda? Neřekl bych. Řekl bych, že to tam je normálně nastavený. To je 343 Industries, že když se tam objeví nějaký takovýhle skóre, tak musíte okamžitě umřít, abyste si to všimli. Každopádně štve mě to, že jsem umřel, protože mi to zkazilo můj čistý průjezd. Který by byl absolutně boží. Se to tady všude rozpadá, to je strašně hustý. Máme to už vybuchuje pomalu. Jsme na 90%. Přehřátí už je na spadnutí. Takže my bychom si něj pořádně máknout. Doufám, že se to zatím sedne. Dobrý, nesedlo si to, ale my jsme tím projeli. Tak a teď posledních pár metrů. Je to tady, pojď, čífe, to skočíš. Je to tam! Uaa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 
Tak, Warthog skončil špatně. Tak, teďko na sebe jenom významně pohlédnou. Tak. Ještě tank málem rozmačká arbitra. Tak, teď na sebe pohlédnou, kývnou. Arbitr běží do hlavní řídící jednotky Cortanu. Mezitím pouští do počítače Chief, aby ona mohla nastartovat motory a vypadnout odsud, co nejrychleji, co nejlépe a co vůbec, tak vůbec. Tak. A teď to přijde. Master Chief padá. Tak. Chief! Tak. Pillar of Odin, nebo jak se tahle loď jmenuje, to není Pillar of Odin, ten byl v jedničce. Ale prostě tahle ta loď, která uniká z prostoru, uniká z místa, kde dojde za chviličku k explozi, kterou Chief samozřejmě velmi galantně překryl, abychom by z ní téměř nic neviděli. Arbiter se dostal do té místy. To nezvládneme. My to zvládneme. Bylo mi ctí s tebou sloužit, Johne. A bílá zatmívačka, která nikdy nesignalizuje téměř nic jiného než prostě skoro jistou smrt našeho hlavního hrdiny. Tak, my jsme to teda dokončili. Já získal nějaký achievement. Go Chief Gunit. Beat part-time. Yes, super, povedlo se mi porazit part-time, což je fajn. Tak a my se ještě podíváme společně na epilog. Bohužel samozřejmě já musím do toho mluvit, protože tam jsou ty prostě copyrightované písničky a i když mě to prostě strašně štve a rád bych vám to pustil, ale nemůžu. Takže teď vidíme na křídle pelikána, tuším, takový památník nový Mombasy a řeč tohle toho velkoadmirála nebo admirála nebo co to je. A vidíme fotky všech, nebo respektive některých padlých, kteří padli během války. Doporučuju tu reklamní kampaň ohledně Halo 3, kde postavili ten model bitvy o novou Mombasu. Fakt super. No a tady vidíme, jak se dostal vlastně arbitr na zemi. No a ten, ta řeč zřejmě je o tom, že tamhle vidíme veterány nějaký, kteří jsou připraveni střílet k poctě. Na obzoru lítá ta elitácká naše spřátelená loď. Tak a salvy na závěr zní africkou džunglí. Nebo co to je? Buší, tak spíš. Anglickou a foj, africkou buší. Tak. Admirál se přiznává, že eliťáku nemůže odpustit, ale že má jeho díky. Tak, je těžké mi říct, že je mrtvý, no. Tak počkejte si ještě pár hodinek, pár dní a pustíme se do Halo 4 a uvidíme, kdo je tady mrtvej. Tak. Tihleti teda odletěj pryč ze země. Spřátelení eliťáci. A jsem opravdu zvědav, kam se teda vydali. Protože v Halo 4 tyhle spřátelní kovíci, tyhle spřátelní eliťáci prostě nikde nebyli. A jsem zvědavej, no, pravděpodobně v Halo 5 arbitr nějakou roli míti bude. Vzhledem k tomu, že se ho Lok zeptal, kde má Chiefa hledat. Tak uvidíme. Jinak teď odlítávají na svoji domovskou planetu, což je taková pěkná planetka. No a jelikož asi někdo nemá žádnou fotku Master Chiefa, tak tam někdo klíčem a vydal 117. No. Hold blbý, no. A dokážete si představit jako doktorku Helsleyovou ve chvíli, kdy ji oznámil, že prostě John je někde v kýblu? Ty byla tam musela být z toho na nervy ještě 2 roky potom. Tak, teď se přepneme, pokud se nepletu, bychom se měli přepnout do jiného pohledu. Chief? Jo, přesně tak. Teď se
dostaneme zpátky do té lodě, do zbytku té lodě, které volně plují vesmírem, nedokázuje se dostat do toho slipspaceu. A tak Master Chief si tam hraje ve stavu bestíče, zvláte to prostě pohodička, snídanička. Má ale krásný výhled, to se musí nechat, jako jít spát s tím, že vidím volný vesmír je opravdu dobrý, to je spaní pod čirákem level 3, jo. Protože opravdu... Takže to ono, takže jsme to měli docela blbý. Ale je docela pěkný vidět tu loď takhle rozpůlenou. Je to zajímavý pohled, to se vám jen tak nenaskytne. Ještě, že se to přeseklo v tom nejužším místě, ne v tom nejširším, to by bylo docela blbý. Tak. Když jsem poprvé dohrával Halo 3, tak tenhle moment byl velmi silný, už jenom kvůli tomu, že jsem nevěděl, jestli bude kdy nějaká Halo 4. Každopádně, když jsem to dohrál poprvé a myslel jsem si, že prostě Chief je mrtvej, tak z téhletý scény jsem byl úplně, jo, super, tleskal jsem, seč mi prstičky a ručičky stačily. A byl jsem fakt nadšený, protože to bylo prostě super, Chief neumřel. Je možnost tady, že prostě bude nějaká Halo 4. Pak jsem si pustil Halo 3 na Legendary a zjistil jsem, že ta 4 prostě bejt musí, protože v té ukázce je to jasně daný. Když dohrajete totiž Halo na Legendary a nějaký díl, tak tam máte vždycky nějakou bonusovou scénku, něco bonusového vám tam ukážou. Například v jedničce byl, že se objímá Johnson s tím nějakým eliťákem. Pak je ve dvojce už nevím co je, ve trojce je to, že prostě padá k té gravitační studni u tamtoho, už nevím co to bylo. No a tak vůbec, takže to. Vidíme, jak se Master Chief uložil do kryospánku. Cortana mezi tím je nechaná o samotě. No a tím vlastně končí Halo 3. Takže přes příští čtvrtek se pustíme do Halo 4. A já doufám, že se vám teda tenhle ten Let's Play líbil. A že se budete koukat i nadále, protože opravdu Halo 5 už se blíží závratným krokem. Ale mezi tím se tedy mějte krásně, skládejte básně a jak jsem říkal, tak u Halo 4 se uvidíme přes příští čtvrtek.